Do kulturního sálu ve Služovicích byli zváni všichni, kteří se zajímají o umění a zejména o tvorbu místního rodáka Petra Žítka. Jsme se sešli při příležitosti mé desetileté práce a snahy o sochy. Výstava s názvem Vrbecká odysea vznikala dlouhá léta. K vidění byly nejen sochy, ale také fotografie a obrazy s nádechem sci-fi. A všichni po mně chtěli, abych už konečně nějakou tu výstavu udělal, tak dneska ta možnost tady byla, tak je to tady. Já bych si to otypoval sám, že to je prostě takové trošku abstraktní, možná science fiction. Sochy v životní velikosti v abstraktním i konkrétním stvárnění, plastické obrazy i miniatury lákaly příchozí k zastavení a zamyšlení. Návštěvníci si mohli v klidu se sklenkou vína i promluvit se samotným autorem o jeho dílech. A chtěl bych hlavně poděkovat starostovi a týmu, který tady kolem mě dneska pracuje, za jejich přístup a za jejich snahu, že jsem tady dneska s těma svýma věcma. Ze Služovic Lenka Racko.